Hej, kozí, nabírej, Slivy, nabírej! Trný, já spojil! Dobrá, hraž! Druhá, druhá! Už mu! Pali, pali! Ano, pali, přesně! Ještě ne, zára, zára, zára! Nezalejzej! Nezalejzej! Čo? Horci! Zára taky tam nezalejzej. Míša, pojď běž! Vylezte, Bíla! Po nahoru! O to je! Řekni mi proč, ale on to... Beky! Už to nehraje ze dvou, vole. Dobře! Druhá! Pomožte si! Druhá! Pojď budova! Udí tam jde! Udí tam jde! Vrátce! No! Ale pojďte! Nezalejzej! Zara, už jo, Zara! Už mi! Hezky, dobře! Jsem neviděl, bylo to. Postavej! Matěj, zavírej, Matěj! Laty, Laty, to je tvůj prostor, ale! Pojď ještě! Nepalu, dobře, Michal, dobře, Michal! Úrej! Teď jsi, do biče! Pojď, Baťa! Zara! Zara, kudo! Dobře! Dobře! Za bomba! Šrámy! Koho to má ošimý? Pošli mi nečemě! Jednoduše! Pisto! Hoči, jdete s družou! Zal! Nada. Výborně! Za něj! Pali, to Pali, Pali, já ti koukáš na to! Nechte to! Koukám, tam je balon, stojí tady. Dobře! Jdeme vejt, Bíla, jsme zalezli! Borci, tam to máme špatně po obraně! Do středu, Slivy, do středu, kde je balo? Pojď, Ošmi, běž tam! Dej to! Někoho to jde. Já! Zara, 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 zara
musí na gol. Pojď nahoru, Růžo, pojďte nahoru! Thank you.